jsem chodil do práce. Bože, ale já jsem nikoho nezabil. Ale já jsem neudělal to nebo tohle. Já nejsem jako ti kriminálníci, nebo ti bezdomovci, nebo tam ti, co jsou cigáni, nebo já nevím kdo, muslimové. No, prosím. Víte, že konopí je v Biblii? Je tam recept, jak to dělat? A vůbec ne, pane, jste četl nějakou špatnou Bibli, nějakou satanskou verzi Bible jste četl. Nějaká satanská verze Bible, prej, že o konopí se píše v Bibli, naprosto je nesmysl. No, řekni mi kapitolu a verš. Knihu, kapitolu a verš, pak se můžeme o něčem bavit. No, to jsou báchorky vaše, kterým byste rádi věřili. Ale tak tam je to přírodní, ne? Kdyby Bůh nechtěl, aby jsme to užívali, vole, tak nám to nedá. Za prvé nejsem vůl, mladá dámo, a za druhé, už jsem to říkal několikrát, spousta věcí je přírodních a nejsou pro tebe dobrý. Spousta věcí nejsou dobrý pro tebe. Bochomurka, zelená, vraní oko a podobně. Stejně tak THC pro tebe není dobrý takhle užívat. A většina z vás to stejně neužíváte k nějakým léčebným účelům, většina z vás to užíváte jenom, abyste byli zvoleni. Já jsem živý příklad toho, že jsem přežil rakovinu. Tak Nebej krávě, tak tady nestojím. Bohu díky. Ale Bohu díky, že přežil rakovinu. Ale otázka, jestli to bylo díky marihuaně. To je otázka, nikdy nevíš. Nikdy nevíš, čím to bylo. Jestli prostě Bůh tě tady chtěl nechat, tak tě tady by nechali bez té marihuany. Ale jsem rád, že jsi to zmínil, protože to je další příklad, že nezáleží na tom, kolik ti je. Každý z vás může jednoho dne zemřít, dřív nebo později. Bible říká, že každému z nás je dáno jednou zemřít a potom je boží soud. To, že jsi mladý člověk, neznamená, že zítra nemusíš zemřít a probudit se v pekle. Proto Bible naléhavě volá lidi, aby se obrátili dnes k Bohu. Dnes je ten čas spásy. Já na to nebírám peníze, nějaký člověk to tady dal a dělal si legraci. To je hřích, ale ne můj kamaráde, to není můj hřích. To je hřích toho, kdo to sem dal. Ne, tvůj hřích to taky není, já na tebe neházím hříchy, které tvoje nejsou, ale ty máš svou hříchu stejně dost. S nich čiň pokání. Jsi hříšný člověk, tak jako každý z nás. Co máš na mysli? Hele, to se mi nestalo samo, to mi udělal Bůh. Jo, a já jsem byl vděčný, že mě změnil. A co když ti to udělal ten druhej? A ty se zhulil a jednou že je to ono. Vím to. Jo, Bible říká, že duch Boží dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. To je věc, kterou ty nemůžeš poznat, protože Bible říká taky, že lidé tělesní nechápou věci Božího ducha. Ty jsi člověk tělesný. Nechápeš věci Božího ducha? Bible říká, že tělesný člověk nechápe věci Božího ducha, jsou mu bláznostvím. Proto většině z vás, možná všem, připadám jako blázen, protože jste tělesní a nechápete věci Božího ducha, který vám tady mluvím. Jsou vám bláznoství, tak jako spousta lidí nechápala slova Ježíše Krista. Říkali si, ten se zbláznil, ten člověk. Když mluvil Ježíš Kristus, odhaloval jim tajemství, hluboký tajemství Božího království, který bylo skryto o stvoření světa, ale zjeveno skrze Ježíše Krista. Když jim to Ježíš odhaloval v podobenstvích, tak to lidi nechápali. A jeho učedníci se ho ptali, mistře, proč k ním mluvíš v podobenstvích? A on jim říká, vám je dáno znát tajemství Božího království, jim však dáno není. Aby poslouchajíce neslyšeli, hledíce neviděli, srdcem nepochopili a neobrátili se a já je neuzdravím. Jestli se neobrátíte ke Kristu, nebudete uzdraveni, prožijete možná 20, 30, 50 dalších let na této hříšné zemi, pachtit se vlastními silami, snažit se přežít, něčeho dosáhnout, vyrovnávat se svými selháními a pak vás čeká smrt, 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 hrob, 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 sežerou tě červy, ale tvoje duše skončí v pekle. Po tu smrt mezi náma nebude navenek žádný rozdíl. Moje tělo bude nít v hrobě, tvoje tělo bude nít v hrobě, ale při Kristově druhé příchodu Bible říká, že ti, kteří zemřeli ve víře v Krista, budou vzkříšeni k věčnému životu. Ti, kteří zemřeli jako nevěřící, budou vzkříšeni k odsouzení. Ty budeš vzkříšený k odsouzení a pak tě čeká věčnost. Tady seš jenom na chvíli. V Biblii je napsaný, že lidský život je jenom jako květ, který vyroste, rozkvete, spálí ho slunce a vítr ho rozfouká do všech stran. Takový je lidský život, pomívej. Chvilku tady seš.
A protože nevěříte v Bohu, tak si to snažíte co nejvíc si to užít. Ale jednoho dne budete platit. Jednoho dne budeš muset zaplatit. A nezaplatíš penězmi. Já tady budu platit. Peníze ti na to nebudou stačit. Ale můžu se zeptat, proč na to vybíráš peníze? Já nevím, sedíš si na uších, neříkal jsem ti už několikrát, že já to nevybírám, že to není moje šiltovka, já mám svoji šiltovku tady, že to dělal nějaký kluk, který si ze mě dělal legraci. Zřejmě odešel, nevím, co se mu stalo, možná zapomněl, protože marihuana zhoršuje krátkodobou paměť. To víme. To víš, jo. Co ještě víte o marihuaně? Že o škodlivých účincích marihuany. Co ještě víte? Protože tady se určitě mluví o marihuaně jenom v superlativech, tady na tom místě. Tady se neříká určitě celá pravda o marihuaně. Tady se mluví v superlativech, protože je to biznis. Je to biznis, tak to jenom kupujete, utrácíte peníze, je to kšeft, nějací díleři na tom vydělávají a vy na to skáčete. Vy jste otroci hříchu, vy jste otroci tohoto systému. Myslíte si, že jste v něčem originální, ale vůbec nejste. Když chceš být originální, staň se křesťanem a jdi proti proudu, jdi proti davu, tak budeš originální. Okamžité účinky užívání marihuany zahrnují zrychlený srdeční tep, dezorientaci, nedostatečnou koordinaci těla, často následovanou depresí nebo ospalostí. Někteří uživatelé trpí záchvaty paniky nebo úzkostí. Problém zde však nekončí. Dle vědeckých studií zůstává aktivní složka marihuany, tedy THC, v těle několik týdnů nebo i déle. Kous marihuany obsahuje o 50 až 70% více karcinogenních látek než tabákový kouř, takže marihuana vás neléčí. Jedna významná výzkumná studie tvrdila, že jediný joint marihuany může plíce poškodit až tak, jako 5 běžných cigaret vykouřených v krátkém sledu za sebou. Dlouhodobé kouření marihuany a hašiše způsobuje bronchitídu, zánětlivé onemocnění dýchacího ústrojí. Droga však může ovlivnit více než jen tělesné zdraví. Výzkum v Austrálii v roce 2008 nalezl spojení mezi dlouholetým užíváním marihuany a mozkovými vadami. Mozkové vady, dlouhodobé užívání mozkové vadami, spojitost, vědecká záležitost. Tato zjištění podporuje i dřívější výzkum dlouhotrvajících následků užívání marihuany, který u kuřáků marihuany ukázal podobné změny v mozku, jako u těch, kdo užívají jiné široce rozšířené drogy. Řada studií rovněž prokázala spojitost mezi dlouhodobým užíváním marihuany a psychózami. Proto možná máte mezi sebou nějaký kámoše, o kterých víte, že kouřili trávu a nakonec skončili na psychiatrii s epilepsií nebo se schizofrenií a tak dále. Já takový kámoše mám kolem sebe. Kouřili trávu a nakonec se jim rozjela psychóza. Takže to je ta vaše slavná marihuana. Jo. Marihuana mění strukturu spermatu a deformuje jeho buňky. I malé množství marihuany mohou u mužů způsobit dočasnou neplodnost. Studie prokázaly, že duševní funkce lidí, kteří kouřili spoustu marihuany, jsou snížené. THC obsažené v kanabisu narušuje nervové buňky v mozku a negativně tak ovlivňuje paměť. Kanabis je jednou z mála drog, které způsobují abnormální dělení buněk, což vede k těžkým dědičným vadám. Takže jestliže kouříte chlapi a holky, kouříte marihuanu, tak vaše děti můžou být postiženy dědičnými vadami, protože to způsobuje abnormální dělení buněk. Těhotná žena, která pravidelně kouří marihuanu nebo hašiš, může předčasně porodit dítě s nedostatečnou porodní velikostí a hmotností. Během posledních 10 let se uživatelů marihuany narodilo mnoho dětí se sníženou iniciativou a schopností se koncentrovat a jít za svými životními cíli. Studie také naznačily, že předporodní užívání drog může u dětí způsobit vady, duševní nevyváženost a zvýšené riziko výskytu leukémie. Aha, pravda vám nevodí. Dále žijte ve své lži, raději žijte ve své bublině, že všechno je OK, že nic nehrozí, jenom si tak trošku zapálíme, zahulíme a uvidíme. Lidi jednoho dne budete platit, už tady na zemi budete platit za svoje hříšné jednání, protože některé
činy nesou následky.